Prosím, jak to není artefakt 2.0. Prosím, jak to není artefakt 2.0. Wow. Jak je to nahlas, čete? Jak je to nahlas? Takže teď nás čeká tutoriál, jo? Balí s Garenem. To bychom mohli zvládnout. OK. Je to vážně OK, mi chcete říct, jo? Takhle nahlas. Jako teď mi málem odletěly všechny moje 4 uši. Takže... OK. OK. Tak. Myslím, že mám webku přesně tam, kde ji mám mít. Abychom teda věděli všechno. Já se na to podívat, OK. Takže tohle nějaký úplně jakoby rychlej asi check. Karty na ruce, počkej. Karty na ruce. OK. Garen, za 6 něčeho. za 6 něčeho. A když je strachnutý, jakoby zraněný, tak level up, ne jo. A má 6 něčeho a 6 něčeho, takže asi životy útok, ne, bych tak typnul, OK. It falls to me to stop this blustering malefactor. Zahraje Garena. Kámo, oni replikovali ten samej plynulej pohyb z Hearthstone. Konečně to někoho napadlo. OK. Takže to je power, kdo dává damage. Životy naprosto easy, to nemusím vysvětlovat, že jo. Tak, šampioni levelujou různýma způsobama. Garen nalevelí potom, co... Strike na enemy. Strike je jako strike, jako struk, jako... Že strikenul. Jako v minulém čase. Aha, OK, už to chápu. Takže prostě jakmile zraní mi, nejona tak nalevelí, dobrý. Got it. Udeří! Děkuji Hogre, dejte mu suba někdo. Dejte mu suba, tak. Když zahraješ jednotku, tak jde teda semka někam na ty hradby, nebo kde to je, jo? OK. Wait, who are you again? Výborně. Tak, v Legends of Runeterra, ty a tvůj oponent hrajete... No, tam a zpátky, prostě jakoby tahovka, každý kolo. Got it. Hrál jsi první a vyvolal se Garena, tvůj oponent pásnul, takže jako hraje znova. OK. Tohle je tvůj Nexus, má 6 životů. Proč je týpkův Nexus větší než můj? Jako já chápu, že v reálu to je jakoby reálný, ale to je jedno. Dobrý. OK. A tohle je důležitý, jo? Takže znič enemy Nexus, aby se vyhrál. OK, got it. To je důležitý. Ve které kondice? Kámo, nebylo tohoto ve Wastelandech. Ve Wastelandech jste jakoby připravovali jednotky a pak jste je házeli na board, že jo? No. What the fuck? Cometeor attack, OK. Draven blokuje tvůj útok, co znamená, že je teďko tvoje akce, ale nemá žádný karty. Takže klikni OK, aby se rozlovnul boj. Rozumím. Takže v této hře jsou jako interrupty a bojový triky, jo. Wow, fajn. By the way, ta hra je teda, ta hudba je nádherná, jo. Tak. What? Ty vole, cože? To má normálně lepší efekt, jako než jsem se jako čekal, tyjo. Hold up! I wasn't supposed to lose! I never lose! Kámo, to je normálně fakt, jak se bude na anime, tyjo. OK, co se teda stalo, jo? On dal damage, Draven dal damage, takže damage si dostávají najednou, jo? Takže útočníci a obránci dávají damage najednou. To je taky důležitý tohleto. OK. Když nemá žádný akce, tak pásneš, když oba hráči pásnou najednou,
Tak kolo skončí, začíná nový kolo. OK. Rozumím. Jak probíhá kolo teda? Minulý kolo si útočil, takže teďko útočí protivník. OK. Seatria. Seatria of Cloudfield. Dokonce má i měvnik mě z názvu. Aha. New recruit reporting in. Vítej. Ready yourself. We attack soon. Tak, Draven teďko pásnu, takže teďko můžeme hrát my. Jasně. Zavřu kolo. A teď se tam budu vybírat, s kým všem útočím, jo? Rozumím. Forward! For Demacia! Charge? To zase znamená, že je nějaký maximální počet jednotek na boardu, ne? Protože tam se jich nevyšlo třeba 10. Get it. GG. Kávo, je vidět, že to dělali Rioti, protože tohle je tak zbytečně efektní prostě, na to, že to je karetní hra, že to jsem vlastně fakt neviděl, jako. OK, tak, dostali jsme nějaké krásné karty, tohle je nějaká úplně divná koza. A Hogere, děkuji, Zoučine, děkuji. Je to za 4x4, 5, takže to je Yeti prostě, OK. Takže tohle je prostě normálně Chillvent Yeti. Poroharder, když je vyvolaný, lízně si dvě pora. Takže jako máme Murloky, tak tady jsou porové, jo. OK, tak to je skvělý. Sardo, Logane, děkuju, děkuju. Když máš pora 3-4, zatřebaný 3-3, Mighty Poro, který má Overhelm, což tam nevím, co je. Hnedka zjistíme. OK. Za 3-0-5, level up, když přežije 10 damage. Pravý na fungovat mouse over text ability, no tak ono to je teďko, jak jsem v tutoriálu, to asi nefunguje. Deck upgraded. Your deck now features Demacia and Freljord. OK. Takže Demacia to jsou prostě noblové a Freljordy to jsou prostě glacial, ty mrazící típci. OK. Fajn. Demacia, omlouvám se, dobře. Tak. Rolajci, děkuju. The best defense, blocking followers, jo. To je další část tutoriálu. Poros, what are you going to do? Cuddle me to death? No tak, když budu muset. Mighty Poro je follower. Na rozdíl od čempionů, followeri nemůžou nalevlit. Jasně, prostě jsou to vanilla jednotky, OK? Even Mighty Poro deserves mighty friend, like bro. Počkej, takže má jednou abilitu. Brown nalevlí, když jednou zablokuje jednotku, je, OK. Fajn. To je strašně hustý teda. Takže se musíš tak pamatovat všechny verze těch jednotek. Jo, Nexus má 5, že budu to takže musím zablokovat tu 5-5. Toho Dariusa. Logicky. Takže nasadím, zablokuju Dariusa. A zablokuju tady tu 2-2. Commit blocks. This was a fine block. Do prdele, to je, dal se člověk nezvykne asi jen tak prostě. A dostal jsem se dva, takže mám 3 damage na Nexusu. Úplně easy, jo, okej. Okay. Ah, this reminds me of when I carried Elnux over Iron Spike Mountains. Okay. It was on a night so biting cold, it could freeze off moustache. Chápu, byla ti zima. Thank you.
What the fuck? Storm had cleared, and Farmer said, "No, thank you." Okay. I mean, we march. Objective survive, to je docela dobrý plán. Takže prostě musím přežít bez toho, aby mi umřel nějaký poro. Tak, co teď má ten Brown za abilitu? On má akorát větší staty, jo? Takže já zablokuju. You are safe with Brom. Raz, dva, tři, blok. No, tak to jakoby je fakt úplně easy. Oho, very strong. The fighting is hungry work. You like poro snacks? Víte? Easy. Víte, jak poznáte ty vole, že máte 300 zpráv na Facebooku? Hearthstone hráči se domáknou toho, že máte předběžný přístup. Tak, Spider Queena. Jak se bože jmenuje ta Spider Queena? Někdo úplně vypadlo to jméno. Elise, děkuji, Elise. Jo.